Dobrý den. Jak by se vám líbilo vyhřívat se na sluníčku před vlastní chatou s výhledem na Brněnskou přehradu? Není to nabídka pro každého, ale ten, kdo má šikovné ruce a nebojí se drobných oprav, má vyhráno. Na jižním svahu nad Brněnskou přehradou se na prosluněném místě nachází pěkná chata. Chata je celozděná a je vystavěna z kamenů a pálených cihel. Pyšnice může také novou střechou. Vstupní terasou se širokými balkonovými dveřmi vejdeme do otevřené obytné místnosti. Ta je propojena s kuchyňským koutem. Součástí kuchyňského kouta je kuchyňská linka, lednice, elektrický vařič a další spotřebič. Příjemnou atmosféru v chatě za chladného jara nebo podzimních večerů zajistí tradiční kamna na tuhá paliva. Dřeva je v okolí chaty dostatek. V přízemí je otevřený krb se samostatným komínem. Velkou dílnu lze upravit na společenskou místnost. Před chatou je dostatek místa na grilování či posezení s přáteli. Jistě oceníte také krásný výhled do okolního lesa a blízkost koupání v přehradě. Tak jak se vám to líbilo? Jmenuji se Petr Sirovátka a zvu vás sem do Kníníček na osobní prohlídku. Krásný den!